Tak jo, zdravím. Jak začít? Na začátek řeknu, že se tady už nějakou chvíli připravuju na to, abych vám tohle video natočil nějak smysluplně. Mám trošku problém s perfekcionismem, ale je pro mě důležitý prostě začít a nějak to asi nabalit. Takže na úvod, proč tohle točím. Zhruba 14. května, to mám první zápisek v deníku o chronickém únavovém syndromu, jsem teda zjistil svoji diagnózu. Našel jsem si tady tu vaši skupinu. Tam bylo spoustu, řekl bych, zoufalství a nevědomosti, samé otázky a žádné odpovědi. No a pár dní jsem to řešil, pročítal a podobně. Pak dlouho ne, pak jsem se dal spíš na cestu zahraničních zdrojů, kde jsem konečně začal nacházet odpovědi a podobně. A začalo to všechno dávat smysl a musím říct, že jsem na velmi dobré cestě k uzdravení. Jde to jako hodně nahoru. A teďka, dneska ráno asi jsem, ani nevím proč, se znova po dlouhé době, po pár týdnech podíval prostě do tady té naší české CFS skupiny. A viděl jsem tam pořád to stejné zoufalství. Lidi, co prostě stejně jako já, ten měsíc zpátky vůbec neví, co se děje, jestli to CFS vůbec mají. Nikdo jim to není schopný říct, to všichni známe, že si to tak nějak musíme diagnostikovat sami na základě určitých pravidel. A jsem měl eventuálně v plánu, až se uzdravím, až to budu mít fakt jako nastudovaný, nagoumaný, všechno, budu jasný důkaz toho, že se z toho uzdravit dá, tak až potom začít v téhle skupině právě nějak jako spolupracovat a ukazovat lidem, jak na to pomáhat. Ale když jsem dneska viděl, jak to tam vlastně vypadá, tak mě z toho až zasmutnělo a říkal jsem si, že bych já sám v téhle situaci chtěl, aby došel někdo další a řekl mi, hele, jde o tohle a musíme s tím pracovat takhle a takhle. Takže ačkoliv to řeším teď 3 týdny, to 14. zhruba 3 týdny, není to moc dlouhá doba, ale je to hodně intenzivní řešení teda, tak už o tom dost vím. Něco málo vám tady řeknu, doufám, že vám to pomůže. A případně to budeme moc nějak v budoucnu rozvádět. Jako. Začnu asi svým příběhem, jak to bylo se mnou tohle. Ať mi vlastně věříte, že neplácám blbosti, že si procházím tím stejným nebo minimálně něčím podobným. Tak vám řeknu moje zkušenosti, jak to začalo. Jenom upozorňuju, bude to asi trošku delší video, nejsem schopný to úplně sestřihávat nebo jako zkracovat, vynechávat určitý důležitý části. Řekl bych, že všechno je stejně důležitý, to jsou malý puclíky, co se prostě skládají ten celek, že jo. A když teda začnu. Tak, minulý rok v prosinci jsem se vrátil ze zahraničí, kde jsem 4 měsíce pracoval zhruba s nějakýma pauzama. A zažil jsem tam hodně stresový. Byla to pro mě nejstresovější situace v životě. Byl jsem minimálně v mé hlavě hrozně blízko smrti prostě. A úmyslně dokonce. Úmyslně jsem, když vám popíšu, mám strach z výšek. Dělali jsme v přístavu na výstavě. Byl tam 40-metrový přístavní jeřáb, prostě obrovský. Starý, 50 let, rezavej. A já jsem
dlouho pracuji se svýma strachama, snažím se s nima bojovat, brát pavouky do ruky, když se jich bojím, mravence. Jednou bych chtěl strčit ruku do mraveniště, ale časem bojuju s výškama a chtěl jsem na ten jeřáb vylézt. No a poslední den před odletem, tak jsem to zkusil. Šel jsem tam, vylezl jsem ani ne do 1/5 a posral jsem se prostě. Viděl jsem, jak to už je rezavý, trošku se to jako už aj kýve. Tak jsem se posral a šel jsem dolů. A zbytek dne v té práci jsem si to vyčítal hrozně, až jsem si nakonec řekl. Říkal jsem si celou dobu, hele, pokud tam nevylezeš, tak si do konce života budeš vyčítat to, že seš prostě posera. Je to tvůj strach, všichni se bojíme. Strach je o tom, že ho máme a i přes něj ho překonáme. A v noci jsem to teda hecl, už nebudu popisovat detaily, každopádně to pro mě bylo fakt nepříjemný. Byl jsem tam na pokraji zhroucení několikrát. A když jsem se vrátil do Česka, nemocnej, už tam jsem byl trošku nemocnej, tak jsem byl natěšený na to, že se vrátím vlastně ke sportu. Jelikož jsem dal vlastně pauzu skrz vydělání velkých peněz v tom zahraničí. No a když jsem se začal k tomu sportu vracet pomalu běháním, tak to prostě nešlo. Já jsem šel běhat a byl jsem těžký, nohy byly těžký, bylo mi špatně, jako bych měl chřipku prostě, svalová bolest, klouby, všechno, úplně celé tělo mě bolelo najednou, hrozně rychle, zadýchaný, bušení srdce. Tak říkám, jako OK, asi to chce nějakou pauzu, nebo nevím, jsem se doteď hýbal, že jo, v té práci furt chodíme, dělám tam rukama. A došel jsem doma, onemocněl jsem. Takhle se to se mnou táhlo pár týdnů, co jsem to pořád zkoušel, prostě sport je pro mě úplně nejvíc, je to pro mě nějaký cíl životní. A pořád to nešlo, pořád jsem zkusil něco lehkého a zas nemocnej, chřipka, bolest těla, klouby, únava a podobně. Tak jsem se známou začal řešit to, že možná mám nějakou nemoc, kterou jsem přešel a potřebuju na ní antibiotika. Takže obvodák, krevní testy, toto, tamto, tam nic, tak imunologie, zase testy, nic, úplně zdravý člověk. Tak možná infekční, jako vypadá to, že prej mám nějaký zánět nebo bakterii, ale nejsou schopni říct, co přesně. Takže všude jsou čekačky samozřejmě. Prosinec, infekční bylo až v únoru a všude jsem byl zdravý. Tohle asi moc dobře znáte, jdete k tomu doktorovi a čekáte, že konečně tady už prostě mi řeknou, co mi je. Já jsem šel na kožní vlastně. Já jsem doufal, že mám HIV nebo něco, že už mi konečně řeknou, co mi prostě je, že to vysvětlí ty moje problémy. Úplně zdravý. Na infekčním to stejný, tam mi dělali zase kompletní testy, prostě nevěděli, co se děje, takže udělali nějakou kompletku jejich. Na rakovinu a já říkám, ty vole, ať mám rakovinu. Ono to je hrozně strašný tohle říct samozřejmě, ale lidi, co prochází tímhle, co my, tak víte, jaký to je ten zoufalý pocit toho, že víte, že se vám něco děje, že tohle není normální. A všichni okolo vám říkají, že to máte jen v hlavě. Jsi byl u doktora, byl jsi na testech, jsi úplně zdravý podle nich. No a... Zavřu dveře. No, nikde nic. Bylo to pro mě hodně zoufalý období, když přeskočím tady ty věci, chození do práce prostě. Ty vole, víte, jaký to je, měl jsem zakázky, dělal jsem obkladače, prostě lidi známí čekali na to, až budou mít dotovou koupelnu, aby se nemuseli sprchovat někde jinde. A čekali jenom na to, že já tam přijdu a dodělám to. A já jsem tam šel na 2 dny a onemocněl jsem na týden prostě. Tam nakopaný na kofeinu, mača, toto, tamto. Dal jsem tam 2 dny po sobě 12 a pak jsem zase byl týden nemocnej, 10 dní. Chřipka, prostě příznaky tady tohodle. Furt mě to sundávalo dolů. No a ježiš, jsem přeskočil, vůbec jsem to nesledoval. Bylo to horší a horší.
čím víc jsem se přemáhal, tím silnější byly potom ty příznaky, tím díl trvaly. Měl jsem menší kapacitu baterie na to, než jsem se přetížil. Bylo pro mě rychlejší a snazší se přetížit, aby mi bylo extra špatně. No, tam samozřejmě v té práci prostě byl nějaký tlak, stres, jo. Lidi nechápou, že jste nemocní, protože podle norem našich sociálních nemocní nejsme. No a ten stres to jenom zhoršuje prostě, je to horší a horší. Až se to dostalo do fáze, kdy jsem musel v práci skončit, řekl jsem, že prostě takhle nepůjde. Už to je od dubna. 1. dubna už jsem přestal pracovat, takže už je to 3. měsíc. Ano. A začal jsem se s tím tak nějak směřovat prostě. Užívat si život, jako... že nebudu přece pořád smutnej a dojebanej z toho. Mám tady prostě dny, kdy je mi dobře, kdy můžu vylézt ven, můžu fungovat normálně. A potom prostě zaplatím nějakou daň. Tohle bude teď můj život, no. Budu venku, budu fungovat, budu s někým na pokec, podobně. A pak 2-3 dny proležím. Unavenej, budu koukat jenom do zdi. Co to znáte, tak není síla ani pustit si televizi, prostě to... Není tam síla ani na přemýšlení pořádně. Cítil jsem se vždycky jak taková prázdná schránka, jako fakt jenom ležím a někam koukám. Do blba, jak se říká. No a eventuálně jsem teda toho zhruba 15. 14. května zjistil od CFS, dostal se k té vaší skupině. Tam jsem narazil na svoje pomyslný dno, protože, jak říkám, samá beznaděj, žádné informace, žádný lék, nikdo o tom nic neví, neinvestují se peníze do výzkumu a podobně. Takže prostě nevíme nic, nevíme, čím to je, nevíme, jak to zlepšovat a tak. A tam jsem se dostal fakt hluboko. No, můžu, tady kdybych se vrátil zpátky, mám nějaký zápisky z té doby. První zápisek od CFS, teda to jsem to zjistil 15.5. Pojímám to jako svoji final boss misi. Jde o můj život. Jediná možnost, jak můj zdravotní stav zlepšit, je to, že proto udělám maximum. Bude to běh na dlouhou trať, může to trvat pár měsíců, ale i několik let. Musím aplikovat vše, co jsem se naučil. Já aplikuji vše. Obětuju, co bude třeba, abych se uzdravil. Pokud to opravdu pomůže, tak klidně budu jen ležet. Ani nebudu na mobilu, ani na televizi, ani číst knížky. Budu jen přemýšlet, meditovat, představovat si uzdravení. Šel jsem tady hodně do nějakého EZA jako. Stravu následovat podle umělé inteligence, pravidelně psát deník, jednou za 14 dní se setkat se známou a něco nahrát, dokumentovat můj stav a cestu. Protože ten den, co jsem zjistil od CFS, 2 hodiny na to mi napsala moje masérka, hodně EZO, masérka, že chce začít natáčet podcasty a že jí nenapadá někdo lepší jako než já. Říkám super, zrovna se to hodí jako tady, k tomuhle. Zatím jsme nezašli teda, řešil jsem jenom CFS-ko. Začít středně rychle, mám totiž problémy s přeháněním, jsem extremista, dřív jsem byl extrémní alkoholik, lítal jsem jako hodně let v chlastu a drogách. Když jsem přestal, tak jsem začal extrémně trénovat, pracovat, zase přehánět prostě někde jinde. Neměl jsem úplně zdravý pohled na život, jakože nevím, nebyl jsem toho schopný. Bylo pro mě nutné být furt někde až moc, mám prostě v sobě nějaký nevyřešený problém ještě, na kterých teď pracuji. Takže jsem si napsal schválně začít středně rychle, nepřehánět to, ať je to konzistentně udržitelný. 1 hodina televize, každý 4 hodiny, kdy budu prostě čumět do zdí, nebudu dělat nic, protože jsem si myslel, že to je právě cesta k tomu zlepšování, to, že budu odpočívat. Nebo ne telka, může to být PlayStation, knížka, cokoliv jako něco aktivního. Jo, a ještě dodám teda, že
jsem totiž zjistil, že mi nedělá špatně jenom fyzická aktivita, což jsem si celou dobu myslel, ale v průběhu, jak se to zhoršovalo a té energie bylo míň a míň, tak jsem zjistil, že třeba hraní na piano, že mám už tu nevolnost, ten extrémní pocit únavy i po tom, co jsem byl na pianu, prostě mozková mlha a podobně. Jo, ty různý příznaky, každý máme jiný, mě to skákalo už i po lehčích a lehčích věcech, už nešlo fakt jenom o fyzickou a náročnou aktivitu, ale jen dlouhý soustředění, řízení auta, prostě věci, kde zapojujeme kognitivní funkce. No a bude to kurva náročný. Začnu 16.5. hned po probuzení. Většinu času to bude nuda. Nebude mi zle, ale dobře. Budu chtít něco dělat. Budu mít energii na to chodit ven a podobně. Ale chci se zabít. I kdyby byla nejmenší šance, že tenhle přístup mě uzdraví, tak to stojí za to. Já jsem totiž po tom pročítání té skupiny a té zoufalosti tady, po tom, co jsem viděl dokument nějaký holandský, 2hodinový, kde bylo zase jenom zoufalství. A bral jsem to tak, že buď se z tohohle uzdravíme, když nikdo neví jak, nebo se to prostě bude zhoršovat, tak jak se mi to zhoršovalo už půl roku, až ze mě nakonec bude ležák, k čemuž jsem taky směřoval. Myslel jsem si, že to bude furt jen horší a horší, nikdo mi nepomůže. A najednou žiju sám tady, jako nechci, aby se o mě někdo staral. Nikdy bych nechtěl jako ničit někomu život tím, že já budu ležák v posteli, koukat se do zdi, což za mě není život. A někdo bude muset přebalovat, krmit a podobně, živit. Takže tam pro mě bylo jako jasný rozhodnutí, že buď se to zlepší, nebo se radši jako ukončím, protože tohle někoho by to bavit mohlo, samozřejmě neříkám. Tohle je můj pohled na svět a na život. Ale začal jsem to brát teda dost vážně, že přestože čistě na tohle umřít úplně nemůžeme, asi, tak jsem to bral jako smrt v tom pohledu, že bych to vlastně ukončil já. Z boku mám nějaké otázky, co mě napadaly, jako jak moc leželi, i když nemuseli, ti, co se vylečili. Co dělali jinak lidi, kteří se uzdravili? Napadaly jako otázky, tak jsem si je zapisoval, ať na to můžu něco zjišťovat. Další stránka, možná proto je tak málo uzdravených lidí. Možná prostě ne každý má možnost ležet a nic nedělat. A kolik z těch, kteří tu možnost mají, reálně napadne, že by jim tenhle přístup pomohl? Odůvodnění, pokaždý, co jsem proležel nemocnej, týden, 2, když jsem fakt přeháněl, vždycky to skončilo nemocí, když jsem přetahoval, přetažený stav jsem zase přetáhl, tak mě to tělo prostě zastavilo, jako už to nešlo dál přetáhnout ani. Tak jsem pak měl o dost větší kapacitu baterky, v závorce odpočinkem jde baterka nahoru, kterou jsem pak velice rychle zase vyplácal. Tím, že jsem dlouho ležel, nabíjel baterky, měl jsem chutit potom zase si užívat, že jo, chybělo mi to, tak jsem vyběhl a přetahoval se tím užíváním si mezi lidma. Já už roka půl abstinuju, takže pro mě užívání bylo jako pokeci, nevím, většinou jít si s někým někam popovídat, nic víc, žádný hýbání, sednutí a povídání jenom. A i to mě prostě unavovalo. A říkal jsem si, že čím díl vydržím striktně, tím rychleji půjde baterka nahoru. Pak víc vydržím a bude stačit lehčí režim. Pořád kontrolovaný, ale už to bude jako víc život. Udělám si tabulku úkolů na každý den, například televize podle limitu, 5, meditace na několik hodin, 5, chuť bojovat, nevzdávat to, 5. Upozorňuji, tohle jsem nikdy neudělal teda, k tomuhle jsem se nedostal, nefajfkuju nic takového. Meditace celou dobu po zbytek mýho života bude můj nejlepší přítel. Disciplína bude můj nejlepší přítel. Hodila by se terapie. Měl bych si jít lehnout, už tu sedím dlouho a spotřeboval jsem dost energie. Zítra začínáme. Tady zase nějaký poznámky, sdílet to mezi lidi. Spojit se s Vojtou a vymyslet ty pravidla, které budou fungovat, být v tom společně, motivovat se, protože jsem zjistil, že jestli znáte někdo kluky z Brain VR, řeší mozek a podobně, takže jeden z nich to má taky, tak jsem věřil tomu, že kdyby jsme spojili síly, ještě taková mozkovná jako je on, tak to někam určitě povede. Začínám hned z rána, právě mi začala hodina soustředění, při které si dovolím dělat cokoliv. Teď to je zrovna psaní deníku a vymýšlení plánu. Nastavil jsem budíky na 6 hodin nic nedělání a 1 hodinu mozkové aktivity.
To budu ještě muset upravit. Včera jsem chtěl začít středně, 4 hodiny nudy, 1 hodina volna a už jsme u toho, co jsem říkal. Jsem se probudil a už jsem nechtěl dělat 4 hodiny, ale napsal jsem 6 rovnou prostě. Což je hrozně intenzivní pro toho člověka, co na to není zvyklý. Cítím se dobře, už nemám pocit, že uzdravení není v mých rukou. Furt věřím, že mám na tomto světě spáchat velké věci. Tohle je jen poslední výzva, která mě posune na určitý level. Ale hlavně mě naučí odpočívat. Musím šetřit s penězma, vykřičník. Vařit doma středomořská jídla. A samozřejmě jsem bez té práce, mám něco našetřený ze zahraničí, díky bohu. Fakt jako... Díky bohu, že jsem tam byl a přišlo to zrovna potom, protože jsem vydělal velký balík a můžu si teď dovolit fakt jako odpočívat, pořád ty peníze mít budu, ale ne do nekonečna, že jo. Zase otázky, co to zlepší, co to zhorší? Není ležení a přemýšlení horší než televize, u které vypnu hlavu? Už jsem to zkoušel, ten svůj jako ostrý režim, a zjistil jsem, při meditaci se musím mega soustředit, abych na nic nemyslel. Neunavuje mě to, protože zkusil jsem to meditování a došlo mi, že je pro mě hrozně náročný odhánět ty myšlenky nebo nechat je proplout, nerozvíjet je, ale fakt se soustředit jenom na ten dech a nic nedělání. A není lékem na CFS umělé kóma? Myšlenka tady, nevím. Moc otázek a žádné odpovědi. Musím zkoumat, testovat na sobě. Probrat to s umělou inteligencí. Spojit síly s klukama z Brain VR. No, zjistil jsem, že to nic nedělání taky nebude úplně cesta, protože, jak už jsem říkal, kognitivní funkce, přemýšlení, soustředění a podobně, to taky zhoršuje. A vypnout hlavu jen tak není úplně jednoduchý, jako v tomhle světě sociálních sítí, všude jsou nějaký stimuly. Takže jsem byl rozhodlý, že tohle možná bude nějaká cesta a hodně rychle jsem zjistil, že to asi jako úplně nepůjde. A tady poznámka, trošku bokem, ale jako je bizár, že jsem se chtěl celý život flákat. Byl jsem fakt hrozný flákač celý život. Říkám, chlast, drogy, nechození do školy, do práce a podobně. A celý život flákat a v momentě, kdy přestanu pít a naopak chci ty ztracený roky dohnat neustálou dřinou, tak mě po roce tohohle mindsetu selže zdraví a jediný, co mi pomůže, je nedělat vůbec nic. Bylo těžké si na to zase převyknout. Takže tohle je plus minus nějaká moje cesta. Mohl bych tady pročíst ještě nějaký poznámky. Nevím, co je úplně zajímavý. Možná některý až potom, protože to už jsou poznámky, které jsem řešil jako v rámci té léčby a těch určitých způsobů toho léčení se. A jsou to takový vylepšováky, které mě prostě napadly v průběhu. Takže tohle přeskočíme. A dostaneme se konečně po 23 minutách, teda, pardon, že to je tak dlouhý. A dám vám tam asi čas, abyste to mohli když tak přeskočit k těm věcem, co vás zajímají. Ale čím začnu? Dostal jsem se, jak jsem říkal, tady z těch českých skupin k zahraničním zdrojům. Lidi, kteří se v zahraničí vyléčili dávno, už jsou dlouho zdraví. Někteří úplně, někteří z velké většiny, jakože nepovede se to úplně všem 100%. Ale určitě ti lidi, co tady těma kurzama a podobně prošli, tak můžou normálně fungovat, pracovat, žít život. Jen se lehce přizpůsobují nějakým situacím a podobně. A jeden z těch kurzů, který vám jsem potom pro anglicky hovořící lidi nahážu do toho, do popisku nebo někam, a od Miguela Bautisty, který skončil v nemocnici, nemohl nic, jako. Díky tomu, jak se dostal do té nemocnice, narazil vlastně na nějakého doktora, který přesně věděl, o co jde, co mu je. Pomohl mu se z toho dostat. A Miguel říká, že kdyby měla jedna věta vystihnout léčení nebo vyléčení tady z toho CFS, tak to je: vaše šance na uzdravení se odvíjí od toho, jak zareagujete na vaše příznaky. A to vám hned vysvětlím, protože původ CFS, toho proč to vlastně máme, ať už lidi jako já, kteří jsou úplně zdraví a vždycky úplně zdraví byli,
nebo lidi, co si prošli nějakým covidem, mononukleózou, víte, co myslím? Boreliózou možná, nevím, jaký všechny ty další nemoci to mohly spustit, ale všichni máme společný to, že start tady toho našeho stavu je to, že máme všichni jako lidi, máme nějakou svoji kapacitu. Když ukážu třeba tady tu skleničku, je to 400, tuším. Představte si, že je to naše kapacita stresu, co vaše tělo zvládne, co váš mozek prostě zvládne. Tohle je hodně plný. Ale kdybych to začal plnit ještě víc, tak se to dostane do bodu, kdy voda z té skleničky začne vytíkat ven. A to bych řekl, jako že je náš spouštěč. Tady, v momentě, kdy se v našem životě dostane ten stres za nějakou snesitelnou hranici, tak se to našemu mozku přestává líbit. On už nezvládne, aby toho stresu přišlo ještě víc prostě. A začíná mít pocit, že bychom mohli umřít. A aby nás ochránil, aby začal dělat prostě něco pro to, aby jsme toho stresu ve svém životě už víc neměli, aby jsme ho víc nepřijímali, tak nám začne předhazovat různý příznaky, které nás mají právě od tady těch situací a podobně držet dál. Proto nás víc a víc dostávají do postele, kde by to teoreticky mělo být pro nás odpočinkový a klidný. Ale co se děje naopak u lidí, jako jsme my, tím, že nevíme, o co jde, nevíme, co se nám děje, tak jsme ještě ve větším stresu. A tohle je strašný bizár, protože to tělo nás chce ochránit, začne nám dělat něco takového, je to poslední výstražný signál prostě. A na jednu stranu je to dobře, díky tomu to začínáme řešit, uvědomujeme si to, hledáme různé informace a podobně, ale u kolika lidí, kteří se prostě k těmhle informacím nedostanou, to ve finále znamená desítky let utrpení s těma příznakama a jenom neustálý kolotoč stresu. Takže jo, stres je prostě čistě stres, může být fyzický, z přetěžování, málo spánku asi, podobně, psychický, emocionální, jo, ať už problémy ve vztahu, v práci, v rodině. Je hodně různých stresových prostě, co říct, faktorů, který se nám ukládají v tom těle. No a klíčem k tomu vyléčení je vlastně přeučení toho našeho mozku, aby přestal tady tyhle všechny věci a situace brát jako že jsou pro nás právě špatný, jako že jsou spouštěčema toho stresu a podobně. Takže my ten mozek musíme naučit to, že ty věci nejsou špatný, ale jsou pro nás dobrý. Tady tohle zní strašně, práce s mozkem a podobně, a že léčení je ve finále jako práce s vlastní hlavou. Ono je to těžký a řekl bych, že se to těžce aj přijímá. Mně se to těžce přijímalo, protože půl roku jsem poslouchal to, že to mám jako jenom v hlavě. A teďka mi někdo řekne, že pokud se chci uzdravit, tak musím být pozitivní. To smrdí jako tím, že to je problém s hlavou, ale já nemám problém s hlavou, přece já mám reální příznaky. A ano, my máme reální příznaky, není to problém s hlavou, s naším vědomím. Spíš se jedná o nějaký podvědomí nebo fakt čistě mozek na nějaký jiný úrovni, kde když si představíte trávení, jo, všichni se najíme, všichni lidi, řekl bych, co jí, tak tu potravu zpracujou automaticky. Nemusíte na to nijak myslet. Ten mozek to dělá prostě za vás. Jo, rozhoduje, co se kde stane, kam se to pošle a podobně. A s tímhle je to úplně to stejný. My to nemáme pod kontrolou. To, že nám ten mozek ty příznaky předhodil. On to tam prostě šupne. My jsme mohli v životě dělat nějaké věci jinak, jo? Tím bychom se tomuhle mohli vyhnout. Ale nevěděli jsme o tom, nedělali jsme to, nemůžeme si to ani vyčítat, jako, protože nám to nikdo neřekl, že přicházíme na to, nebo já teďka tady tímhle způsobem. Takže já jsem byl perfekcionista, co se neustále přetěžoval. A polikal jsem svoje emoce často.
většinou bych řekl, jakože hněv a podobně. Nikdo mě nezná jako nasraného člověka, co by vybuchoval a na někoho řval. Proč? Já to radši polknu, proč tady někomu dělat zlé, jakože k čemu to pomůže, že jo, ta negativita. Ono se to tam hromadí, až to prostě jednoho dne přeteče a jsme tam, kde jsme, takže jak to zlepšit, jak se z tohohle pomalu dostat, jak jít směrem nahoru a ne dolů, nebo nestát na nějakém místě, je pozitivita. Fakt ten nejzákladnější stavební kámen tady tohodle. Když pominu to, že potřebujeme informace, potřebujeme vědět, jak to funguje, různý grafy. Já tady pro vás nemám teď žádný graf, nemám tady nic. Už zase, jak říkám, jsem perfekcionista, říkal jsem si, že abych vám mohl pomoct, budu potřebovat tabuly, psát tam fixy, kreslit nějaký ten graf, abych vám to všechno hezky vysvětlil, měli jste to na očích, zatímco já mluvím, mikrofon prostě. Ale nikdy bych se k tomu nedostal, takže omlouvám se, máte to takovou lehčí formou, můžeme se k tomu eventuálně dopracovat, naposílám tam i tady ty zdroje a podobně, kde to všechno uvidíte. A jak teda říkají, důležitá informovanost, aby jsme pochopili, co se v nás jako děje. Tím, že to pochopíme a budeme rozumět tomu, co se děje, tak je pro nás jednodušší zpracovat ten stres a brát to pozitivně, místo toho, aby... Dám příklad. Já mám nejčastější příznaky brain fog, mozková mlha prostě. Já nejvíc přetěžuju svoje kognitivní funkce teď. A když na mě přijde mozková mlha, například jezdil jsem do města na dýmku za kamarádem, přímo před tou dýmkárnou parkuju, je to cesta na 10 minut pro mě, plně jednoduchá. Ale když jsem byl 2-3 hodinky na tom pokecu, přišel brain fog. Pro mě první signál toho, že je něco špatně, že už na mě jde únava, měl bych jít domů, odpočívat, jako už se nepřetěžovat, pokud nechci skončit v posteli na několik hodin nebo dní. A co bych v té situaci měl dělat, je říct si, že je to v pohodě. Jsou tady různé afirmace přímo na tohle. Například, můj mozek si právě bere čas na regeneraci a to je v pořádku. My jsme vděční, nebo měli bychom tomu tělu být vděční za to, že se nás snaží chránit. Měli bychom spolupracovat a být jako na jedné lodi. No ale je těžký říct si, to je v pohodě, že jsem teď unavený, když mám teďka sednout do auta a bezpečně mám ještě dojet domů. Takže jsem mýval stres z toho, že musím řídit tady s tímhle brain fogem. Soustředit se. Vím, prostě to řízení stojí za hovno, jsem nepozornej. Je pro mě hrozně náročný se do té pozornosti nějaký snesitelný jako dostat, takže co jsem udělal, abych se vyhl tady těm negativním myšlenkám, přestal jsem jezdit tím autem. Neříkám, že nikam, jsou místa, kam prostě jet, autem musím. Ale vyhl jsem se tomu ježdění aspoň na ty pokeci, kde vím, že vždycky prostě po pár hodinách ten brain fog přijde a vždycky s tím brain fogem pojedu domů. Když jedu MHDčkem, pořád je to pro mě 10-13 minut a můžu u toho být pozitivní a říkat si, teď nás chrání mozeček, snaží se zregenerovat, trošku jsme ho přetížili, v pohodě, tak jo, jako, o co jde, že jo. Už tady zažíváme horší věci půl roku, někteří díl samozřejmě, takže o nic ve finále nejde a jde o to mít to takhle u všech těch příznaků. Dám příklad. Už jenom to ležení v posteli, kdy máte ty mozkové mlhy, nevolnost. Hodně lidí budete mít určitě i bolesti, ty mě se teda jako vyhly. Jsem neměl snad žádný, občas lehunky, bolení hlavy, ale nic extrémního. A tak je důležitý se pohybovat v nějaký toleranci toho, abyste byli schopni zůstávat pozitivní. Jakmile máte tak těžké příznaky, že jste negativní, jen se to zhoršuje. Je to jako spirála, která jde směrem dolů. Je to horší a horší. Takže ta pozitivita. Já se teďka udržuju ve stavu, kdy mívám pořád nějaký lehký příznaky, ale pořád nějak fungují. A když ty příznaky přijdou, už je beru pozitivně prostě. Už řekl bych, že je to složitější proces nějakých afirmací a podsouvání informací do podvědomí, kdy já mám po celém bytě tady nalepený
nalepený papírky. Chce vidět, tady jsem trpělivý a důvěřuji procesu uzdravení, možná je to naopak. Mám jich tady víc, prostě na záchodě, na zrcadle, v koupelně. A tím, že chodím po tom bytě a mám to pořád na očích, kamkoliv jdu do kuchyně něco udělat, vidím tam prostě 1, 2, 3 papírky, tak mi to pořád připomíná to, abych byl pozitivní. Abych to bral s tím respektem a trpělivostí, abych se zbytečně ve svý hlavě nedojebával. A zůstával jsem fakt trpělivý. Jsem si tady napsal A5 toho a vůbec se na to nedívám. Jo, ale jako stres z nejistoty, pochopit, co se v těle děje, to jsem vám říkal, neuroplasticita, zjistěte si, co je neuroplasticita. Náš mozek je ohebnej, je gumovej. My jsme schopni být nějací a pomocí neuroplasticity ten mozek změnit. Změnit myšlení, změnit vzorce chování, změnit to, jak ty neurony, jak se pohybujou, po jakých dráhách prostě. Některé dráhy, nevím, jsou lidi, kteří měli nějakou nehodu a nemohli chodit, ztratili cit v nohách a podobně. Doktoři říkali, že už nikdy chodit nebudou. A oni díky tomu, že si ve svém vlastním mozku byli schopni vytvořit nové dráhy, které tohleto ovládají. Úplně nové cestičky prostě. Tak znovu chodit začali. Jo. A tady ještě ten borec, ten Bautista to vysvětluje tak, že náš mozek je zvyklý brát si tu nejlehčí cestu z bodu A do bodu B. A popisuje tam princip dálnice. Můžete jít po dálnici, která má 5 pruhů, 2 kg za hodinu prostě. Je pro vás hrozně jednoduchý na jedné dálnici a jet rovnou tam. Nebo do stejného cíle můžete jet po boční polní cestě prostě, kde budou hrboly a ta cesta bude dlouhá, strašně dlouhá a nepohodlná. A je důležitý v tom mozku vlastně tady tu boční polní cestu postupně tady těma manifestacema, těma zprávama do podvědomí dělat hezkou, rekonstruovat ji. Až se to jednoho dne, po nějaký delší době samozřejmě, dostane do bodu, kdy pro mozek nebude nejjednodušší sednout tady na tu dálnici. Pro něj bude jednodušší vybrat si tu novou dálnici, kterou jste vytvořili z té polní cesty. A to je moment, kdy náš mozek už nebude mít příznaky a budeme žít vlastně úplně zdravý život. Nebo minimálně to bude lepší život, než žijete doteď. Bude to fakt na 90%, 80%, záleží, jak se s tím dopopere. Poslední věc, už to je 37 minut, která mě hrozně pomohla. Mně strašně, je to yoga nidra. Nejedná se o žádný pohyb. Já to dělám v posteli, v leže, přikrytej prostě, uděláte si co největší pohodlí. Já poslouchám anglický verze, je tam ženská, co má fakt příjemný, krásný hlas. Uklidňuje mě už jenom to, že mluví. K tomu ani nemusím připočítávat ty efekty toho, co tam vlastně děláme za mentální cvičení. Ale co tady jsou výhody, tak jsou propojení hemisfér. Máme levou mozkovou hemisféru propojenou s pravou částí těla, pravou hemisféru s levou částí těla. Tady pomocí té jogy to utvrzujeme, synchronizujeme a harmonizujeme tady tohle propojení, takže je to v našem těle potom synchronizovanější. Jedná se o hlubokou relaxaci celého systému, hlavně toho nervového. Já dám vám teďka příklad, co jsem měl jako PM, nevím, jaký to je celoslovně, post, malajzl, něco. Prostě všichni znáte to, že jste něco někde přetáhli. Já když jsem někde něco přetáhl, další den jsem byl jak přejetý nákladákem prostě, jak říkám, ležel jsem, každý oko jinam, čuměl jsem do zdi, úplně bezmyšlenkovitě. Jako duch, prázdná nádoba. A tady v té situaci, kdy jsem, už to bylo třeba i, dejme tomu, že jsem šel cvičit, zkusil jsem jít na workout, hodinu na to už jsem měl tady tohle, tak jsem ležel v posteli, bez života, úplná mrtvá prázdná schránka. A to je pocit, jako byste 2 dny nespali. Byli jste prostě tak unavení, jako jste nikdy v životě unavení nebyli.
a byli jste takhle blízko tomu usnutí. Ale to usnutí vůbec nepřichází a nikdy nepřijde. A tady v tomhle stavu, na tady té hranici té extrémní únavy, jsem býval 7-8 hodin klidně. Horší případy, kterých tady bude spousta. Věřím, že to stejný máte prostě několik dní. A co mi začalo pomáhat je, že při téhle meditaci, která může mít 20, 30 nebo klidně hodinu, 20-30 minut, tak vy se dostanete do tak hluboký relaxace, že jste schopni usnout, protože co jsem vám ještě neřekl ohledně toho stresu, tak je nějaký, to teď nemám napsaný, sakra, ale je sympatikus a parasympatikus snad s tím, že jeden, ten sympatikus je náš aktivní nervový systém, kdy normálně fungujeme, pracujeme a podobně. A ten druhý, ten parasympatikus, tak je o trávení, právě regeneraci, odpočinku, relaxu a celkově odpočívání toho těla prostě. A my, lidi, co máme CFS, jsme se tím nadměrným stresem zasekli v tom sympatiku, kde nejsme schopni odpočívat, proto nemůže několik lidí spát. A jsme zaseklí prostě v módu přežití, kde je to fight, flight, takže bojuj nebo uteč. Tady v tomhle jsme zaseklí. Ten nervový systém je v tom zaseklej a má problém s tím odpočíváním a regenerováním. Proto můžeme spát, ale necítíme se odpočatí. Proto nemůžeme usnout třeba několik hodin i přes tu únavu. A tady ta yoga nidra je schopná to v tom těle přepnout. Úmyslně tím, jaký máte myšlenky, jak vás navádí ta vypravěčka nějaká, tak vás právě dostane do toho parasympatiku. A já bych řekl, že to je pro mě, aspoň pro mě, jako nejintenzivnější změna, protože dejme tomu, že ty manifestace a podobně, to pozitivní myšlení, to se děje postupně. Postupně se to zesiluje, děláte to častěji, má to větší vliv, ale tady ta meditace, to uděláte jednou a cítíte nějaký efekt. Fakt silný, intenzivní efekt, pocit odpočinku, úplného klidu. Léčíte se tam ještě bílým světlem, takže si aktivně představujete to, že se vaše tělo prostě léčí. A to je tady jako poslední poznámka, co mám. Stejně to má 42 minut. Jako je to strašně obsáhlý téma. Já tady tím jedním videem, tím, jak jsem vám to shrnul, není možný, abyste to úplně pochopili. Je to jenom nástřel, abyste měli představu, o co jde a co se s tím dá dělat. Hlavně, že se s tím dá něco dělat. A nahážu vám tam nějaký ty zdroje, ty obrázky a podobně. Protože jsem tady popsal nějaký za mě základní věci, ale těch pravidel, které musíme dodržovat k tomu, aby to fakt šlo nahoru, tak je o něco víc. Nakonec všechny budou dávat jako smysl. Všechny budou dávat smysl. Není tam nic, u čeho bych si řekl, prostě to je. Přeju vám jenom hodně síly, hlavně chuti bojovat. Řekl bych, že cesta k tomhle uzdravení je přijmutí tady téhle změny. Pro někoho tady tyhle věci, o kterých jsem mluvil, jsou hodně ezo. Může si jako říkat, pane bože, co to je za nesmysly, ty vole. To nikdy dělat nebudu. Ale řekl bych, že jsem byl dost podobný v tomhle, jako to, co teďka dělám. Nedovedu si představit, že bych to dělal v jiné situaci, než teďka tady v téhle, kdy jsem si řekl, že jako umírám a pokud se chci vrátit k normálnímu životu, tak mi nezbývá nic jiného, než zkusit tady tohle, tady ty možnosti. Tady ty energický, už ani nechci říkat pičoviny, protože jsem to začal fakt provozovat a cítím šílený efekty. Ale nebojte se změny. Nebojte se změny, věřím, že vyzkoušení tady těch metod bude bolet míň, než kdybyste měli zbytek života žít tady s těma příznakama CFS jako. Jo. Ještě v těch kurzech někteří z vás, včera jsem byl na videokolu,
toho Bautisty, kde jsou lidi právě, co se s tím léčí a mají různé dotazy a podobně. Byla tam ženská, co se ptala na blízký lidi okolo, že má ségru, která s ňou žije a ví, jak se ta Amanda chová, když přetáhne a jak je potom z toho rozbitá. Takže to je jedna strana mince, kdy ségra v tomhle žije a vidí to a proto se jí snaží strašně pomáhat a všechno jí ulehčovat, ale až moc. A na druhé straně je její brácha, který s nima nežije. A ten jí naopak říká, pojď prostě, vytáhnu tě sem a tam a to bude dobrý, jenom se hecni, jak to známe všichni. Jako by měla deprese nebo něco a nechtělo se jí. A právě se ptala, co s tím dělat, jak tyhle lidi přesvědčit. V tom jeho kurzu tak má videokóly s jeho asistentama zaměřený přímo na lidi z rodiny a blízký, se kterýma právě prodiskutujou, co to je CFS, proč to, co chcou, nefunguje a proč je právě potřeba přistupovat k tomu jinak. A ve finále přesvědčí i ty lidi, ty okolo, jako aby dělali všechno pro to uzdravení toho pacienta. Což já se z tohohle léčím sám, žiju sám, jsou furt sám a nepotřebuju tady to teda, ale věřím, že je tady spousta lidí, co právě žijou s někým v domácnosti, nebo mají blízký lidi, kteří tomu nerozumí a vás to mrzí, tak je i tady asi možnost, je to anglicky, zase je to anglicky prostě, jestli neumíte anglicky, možná s nějakým překladatelem, nevím, neřešil jsem to. Nemyslím si, že tady v Česku je něco podobného, prostě fakt jsem nebyl schopný najít žádné informace. Já jsem si myslel, že na základě českých informací jsem mrtvý člověk a nemá cenu dál bojovat. Ale zahraničí je prostě jako vždycky dost napřed. Tak doufám, že jste to zvládli dokoukat, tady ten můj monolog. A kdyby něco, zeptejte se, kdybych zapomněl zazdílet nějaký zdroj nebo nějaký obrázek, o kterým jsem mluvil. Klidně napište, kdybyste měli nějaký dotazy, ozvěte se. Rád pomůžu. Rád vám pomůžu. Co jsem nechápu na tady těch zahraničních lidech, kteří si tímhle prošli a teďka na tom vydělávají hrozný peníze. Tady ty kurzy, kterýma prostě procházím. Neříkám, že to nepomáhá. Je to super a má to pro nás ještě větší hodnotu, než co za to ti lidi chcou, jako peněžně. Ale že třeba právě ten Miguel, ty vole, on skončil v té nemocnici, jako byl fakt několik let na tom hodně špatně. A pak je schopnej takhle ždímat prostě lidi. To já nechápu. Já tam mám koupený ten nejlevnější tarif, to je za 40 € na měsíc zhruba. Ale jsou tam tarify za 400 € na měsíc, který mají spoustu výhod samozřejmě, ale už to chce mít peníze. A já jsem si říkal, jak si tímhle může někdo projít a ještě dojít lidi, kteří jsou bez práce a nemůžou fungovat. Nebudu zase kecat, jakože v momentě, kdy jsem začal něco zjišťovat a říkal jsem si, že tady v Česku nic není, napadlo mě, že udělám to stejný. Že se dostanu prostě někam, že v životě něco dokážu na tom, že začnu vydělávat na stejně nemocných lidech, jako jsem byl já. Ale zase díky bohu, jsem ateista, ale říkám díky bohu. Jsem asi moc empatický, nevím, ale nemám tu potřebu. A radši těm lidem jako vám pomůžu zadarmo. Předám vám všechno, co jsem zjistil, zadarmo. Bude mě to stát nějakou práci, nějaký čas a podobně. Ale byl jsem myšlenkově hodně hluboko, na hodně špatných místech. V únoru, to jsem vynechal, v únoru to byly 3 měsíce vlastně. Tam pro mě byl zlomový okamžik. Tam už jsem chtěl spáchat sebevraždu, jako. Už jsem byl úplně na dně. To bylo extrémní. Moc věcí, moc stresu, moc aspektů najednou a když jsem šel na procházku vyčistit hlavu, tak se tady mám kousek koleje od baráku a poprvé v životě mě napadlo, že bych si tam lehnul. Byl jsem daleko od té sebevraždy, byl jsem od ní hodně daleko, ale už jenom to, že mě napadlo, ty vole, nebude lepší si tady teď lehnout a mít to za sebou, jako. Jak jsem celý život nadával na lidi, co se zabíjí na kolejích, že zastaví vlak, zpoždění a podobně, tak tady jsem pochopil, že to kolikrát nemusí být ani plánovaný. Že to je prostě cvak, nějaký zkrat, boom, vidím koleje, bude to nejlepší cesta. Ale díky bohu jsem to neudělal, už to nemám v plánu.
A doufám, že vy taky ne. Jestli jo, zase klidně napište. Jako, dá se to řešit. Dá se to všechno řešit a je to jenom na nás. Je to na vás samotných, neudělá to nikdo za vás prostě. To je to důležitý tady. Že to, jestli se z tohohle dostanete nebo ne, je ve vašich rukách. Jde o to, kolik do toho investujete času a energie. Ale není to o přehánění, je to o hledání rovnováhy, tak jako v celém životě. Jo, život je prostě o rovnováze. Yin and yang. Ale na to si chodíme až časem, no. Už to fakt nebudu protahovat, už jsme na 50 minutách. Kdyby cokoliv, dejte vědět. Čau, ahoj, mějte se.